Drop it. OK, takže čau taličky, já jsem Tomáš Kanon, to malý place a já vás vítám u dnešního vlogu. A tady to je David. Zdar. A my jsme se dneska rozhodli, protože kámoš je dneska takovej... Nasranej. Tak prostě jsme ho nechali jet tam nikam s motorkou a my se jdeme tady projít od... Či... Vyvenčit se jdeme. Jak tady totiž ten šéf holohlavej píše, je pořád sedíme u počítače, tak se taky musíme jít tady ven do polí, jak můžete vidět. Takže se tady jdeme podívat a až najdeme, nebo na něco zapadne, tak zazveme za tím čus. Takže lidi, my jsme tady objevili takovou, jak se to volají, já to tady neznám. Potůček. Ale potůček, dobře. Nějaká hra, smajka. Tady to můžete vidět. Tady se vezmu klacek, vole, nebo ty ho vezmeš, vole, co? Co se to přejít, vole? Tus. Jede. A co je tím, ale to směde, vole. Už mizí na motorce. Už mizí. Takže my se tady dále podíváme po Chorvatsku, nebo počkat. Po poli a uvidíme, co dál. Zatím čus. Tak povídej, vole. Nic. Co nic? Nic, to mě to. A chtěl lez na strom, tak jo, zatím čus. Tady můžete vidět, jak vylezl tady na strom. Jej, natočím nám to tam. To bude záběr zvuk kamery, jak jsem ti ukazoval. Co? Natočím nám to na mobil. Na můj? Jo, to bude záběr vlastně zvuk kamery, víš co? O, to je toustý. Bouřka, fuj. You got me. Black band! Jeď, vole. Musel trafit tím mobilem. No, takže on je tam nahoře na stromě. To je, já tam má vej. Zdár! A budu tam drak si tou. Já nic jenom muzikant. Jdeme za ním. Jdu za tebou, jo, ty muzikant. Jo! Jdu za ním. Jdu za ty muzikante. Jdu, nevím, půjde na pole. Tak pojď ty muzikante, já tady na začím pole. No tak vám řekni své pocity. Zima, fouká tam. Jako. Fouká tam zima. Tak to asi bude, vole. Co to je? Kdo mi? Nejvíc úplně. Na vod použití. Kámo, já tady nejvíc v kameru, ty vole. To není si, vole. Dívej se, vole, jedině o tepláky. To je muzikant, ty vole, to je šáša. To už byla lepší. Tam je málo větví. Nevím. Kdyby ti Pavel píšel ta jiný lano. Ten by ti tam vytáhl hned. Kurva, vole, pouká, svítí, jsem těkdo v brdeli. Jo, tak až objeví měl něco lidí, tak se nám ozvem zatím papá. Ty pojď, já běžím tady po poli, pojď, běžíme, vole. Běž, a ti dožinu. Tak mě natáčí, vole. Co? Tak mě natáčí, vole. No běž, si rozběž hubu. Jo, tak všechno pojď. Tak, teď letíme kolem mě.
velký youtubere. Jo, dík. Natáčíš. Sudánka. Čistá voda, znovu doma. No půjdeme dál, vole. Tam je druhá ještě. Chudák. No počkej, ještě ten mobil spadne. To je dva piču. Ten prehlupy. A? Co? Jau, vole. Jau. Já se schovám do nich, ty vole. Naposled. A kde? Tamhle. A kde jme? Ohlásíme se vám za chvilku. Já zatím čus. Jeeee. Počkej. Co se dáme, vole? Tak jsme tady asi 5 minut. A nebo začal brutálně foukat. To je velký mácí, tady lidi můžete vidět, vole. Aaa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 a
věcí, co? Vyje na nás. Kde byla, je tu průvan, zavři. Já zima. Kropy, vole. To jsou mě kropy. Kámo, vole, to je průvan jak svině. Kámo, tady je, vole, nějaký to rado, vole. Nebo si spadnu, vole. Ty jsi jde. Cíle crky. A co? Kámo, to se tím mácí. Můžeme to natočit exkluzivně? Natáčíš furt? Jo. Nadím čus lidi.